Dobrý den, jmenuji se Martin Koenig a pracuji pro společnost Megapixel. Představím vám fotoaparát Leica VLUX 20. Podíváme se, co najdeme v balení. Samozřejmě fotoaparát, baterii, ta je již vložena ze spoda v přístroji, jednoduchý řemínek na ruku, nabíječku baterie, k ní máme kabel do zásuvky, USB kabel na propojení s počítačem, a audio-video kabel na propojení s televizorem. Dále softwarové CDčko, pak vlastně máme zde i jednoduché domácí licenci na Photoshop Elements s registračním číslem, návod k obsluze a záruční list. Tento přístroj nabízí 12x optický zoom, 12 megapixelový snímač a displej s úhlopříčkou 3 palce s vysokým rozlišením. Je velmi elegantní. Co se týče ovládání, buď můžeme volit plnou automatiku, zde na horní straně přístroje kolečko pro změnu režimu, anebo také programovou časovou automatiku, případně i plný manuál. Dále scénické režimy a možnost i vlastních přednastavených stylů nastavení. Tak, vedle spouště a zoomovacího prstence máme tlačítko zapnutí a vypnutí fotoaparátu. Tak jo, zoomování nám funguje. Vedle displeje pak najdeme přepínač pro režim pro focení nebo prohlížení fotografií, tlačítko expozice, které podle zvoleného režimu nám vlastně vyvolá určité nastavení korekce expozice, přímé tlačítko pro nahrávání videosekvencí, ty jsou v HD rozlišení. Čtyřstranný ovladač je buď pro pohyb v menu, to je v češtině, a nebo nám vyvolává zde ty tlačítka jako režimy blesku, samospouště, režim makrofotografii, korekce expozice a tak dále. Tak dole pak máme tlačítko display, které nám zapíná, vypíná provozní informace, případně pomocnou mřížku na displej při focení architektury, tlačítko mazání fotografií, pak je úplně vpravo v rohu, případně je to vstup do rychlého menu, pokud chceme změnit například ISO, vyhášení bílé barvy nebo rozlišení snímku. Tak, na boku přístroje najdeme konektory, klasický USB, společně s audio-video výstupem a také HDMI konektor na propojení s televizorem ve vysokém rozlišení. Možnost přidělání řemínku na ruku. Na spodní straně pod vířky pak najdeme baterii a vstup na paměťovou kartu typu SD. Tak já myslím, že z těch zajímavých vlastností je to asi vše. Přístroj je velmi pěkně zpracovaný, můžete je zakoupit u nás, případně další příslušenství na www.megapixel.cz.